Dolním Benešově byla oslava Dne matek spojena s přítomností oblíbené spisovatelky Jany Šlosárkové. Já si myslím, že to je jeden ze svátků, který si naslouží obrovskou pozornost, protože vlastně ženy to je symbolem z tohoto světa, myslím, že je symbolem tím pozitivním se vším všudy. Já vlastně tady mám autorské čtení, měla bych představit tu svou novou knížku. Knížka nevybočuje nijak z řady těch ostatních. Zase se zabývám takovými těmi humornými příběhy. Nemusím nic vymýšlet, obvykle ta pointa je pravá, ale musí se to posolit, popepřit, aby se to dalo poslouchat. A zase, když se to dá do těch veršů, do té prajštiny, je to stručné, krátké a myslím, že to má takový svůj břík. Rifle mám skované, jak turecká fana byly potrhané. Já vím, že mi či mama nadávala, tak se všechny džury fajně zalatala. Na akci se podílely také pěvecké sbory, které zaspívaly k radosti všech maminek, babiček, ale i tetiček. Co by je tak nejvíce mohlo potěšit, než když vystoupí jejich děti nebo jejich vnoučata. To znamená, že tady vystoupí dva pěvecké sbory, dětský pěvecký sbor Nezmar a dospělejší pěvecký sbor Rozmar. Oba dva soubory vede Helena Mižičová. Zámecké prostory se tak v tento den rozizněly krásnými písněmi. Moderátorem celé události se stal ředitel kulturního domu Jiří Sostronek. Nezmar, to je vlastně taková velká zásobárna dětí, které potom přestoupí do Rozmaru. Já tady vidím paní Šlínhamilovou, která vlastně začínala v Nezmaru ještě před těmi 30 let. Doprovodnou akcí pak byla krásná výstava spojená s hlubokým zamýšlením. A je zde významná výstava, která se jmenuje Století Češi. Což je takové porovnání vlastně generací a smyslu života lidí, kteří měli 20 let a pak měli 100 let. A mimo jiné jsou tady vlastně odpovědi na několik otázek, co je nejdůležitější v jejich životě, co se jim nejvíc líbilo, k čemu by se vrátili. A všichni vy, kteří si myslíte, že nejdůležitější v životě je postavit dům a mít rodinu a udělat vysokou školu a kariéru, tak se hluboce mýlíte. Všechny odpovědi, které tady jsou, jsou postaveny na tom, že třeba některá paní řekne, že nejdůležitější v jejím životě bylo, když se procházela, když byla mladá, kolem rozkvetlého pole a ona dýchala tu krásnou vůni. A nebo jeden pán, který říkal, že nejkrásnější zážitek v jeho životě byl, když pil kozí mléko. Takže pokud si myslíte, že zrovna teď je nuda a neprožíváte nic, tak se mýlíte, protože shodou okolností možná právě teď prožíváte okamžik, na který budete celý život vzpomínat. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková.